Čau, tady Mojža a dneska se podíváme na asi nejlevnější použitelný notebook třeba pro dítě do školy nebo jen tak na surfování. Já jsem ten notebook chvilku testoval, mám ho tady, my se na něj podíváme trochu víc zblízka, ukážeme si, jak funguje, koukneme se na klávesnici, jestli všude všechno lícuje a jako bonus si ukážeme i nějaký ten gaming, tak si počkejte, to bude určitě něco. Jedná se o českou značku Umax, která zcela nepřekvapivě se nechává vyrábět v Číně a většina jejich modelů stojí za starou bačkoru, ale je pár modelů, který stojí za zmínku, a to zejména ty, který mají 4jádrový Celeron. Dneska pořád se jejich VisionBook dá pořídit za 4490 a myslím si, že i ta výkonová výbava není zas tak špatná. Máme tady Intel Celeron N4100 Gemini Lake. Bacha na to, některý Umaxy za stejnou cenu mají jenom 2 jádra a to je totálně nepoužitelný. Máme tam 14-palcový IPS displej, který má slušný pozorovací úhly a na tu cenovou kategorii já prakticky nemůžu tomu displeji nic vytknout, fakt je úplně v pohodě. Je to tady Full HD panel, má to jenom 4 GB RAM, ale pokud se budete držet jenom kancelářského využití a nějakého občasného Zoomu nebo Teamsu, tak si myslím, že je to úplně v cajku. Integrovanou grafiku, UHD Graphics a 128 GB disk, respektive flash paměť. Notebook má naštěstí slot na M2 SSD, takže za ušetřený peníze si můžete koupit třeba 512 SSD a rozšířit tak paměť tohohle počítače na zhruba 3/4 TB a to už je slušně hratelný. Předností tohle noťasu je určitě hmotnost, 1,3 kg je fakt lehkej a vejde se do každého dětského baťohu. Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Co říct na závěr? Umax VisionBook je malej, lehkej notebook, hlavně na kancelářskou práci, na internet, na nějaký to video, a nebo na nějakou tu starší dvourozměrnou hru. Co se trojrozměrných her týče, tak tam to končí lolkem a to je na hranici hratelnosti na minimální detaily. Ale jinak příjemný lehkej noťaz za necelých 5000, je to zajímavá alternativa k repasům, který se pohybují za podobné peníze, ale tam nikdy nevíte, v jakém technickém stavu ten noťaz bude, ale je to taky jedna z možností, jak pořídit levný notebook pro dítě do školy, nebo třeba nějaký záložný noťaz do kuchyně, do dílny a podobně. Napište, jestli máte zkušenost s touhle značkou, napište, jestli máte nějaký levný noťasy, anebo třeba jestli jste narazili na nějakou zajímavou nabídku. Mějte se fajn, zase někdy na tomhle kanále dejte like, odběr, zvoneček, ať vám neuteče žádný video a mrkněte na freeport7.cz, což je novinkový portál převážně o indie videohrách, ale jsou tam i jiné věci, takže se na to určitě podívejte. Máme tam každý týden spoustu novinek a jednou za měsíc vydáváme PDF magazín Cooldown o videohrách, kde máme navíc ještě rozhovory s vývojářema a další zajímavé exkluzivní informace. Tak to je všecko ode mě, mějte se fajn a zase někdy u dalšího videa. Čau čau.